Ahoj děti, vítám vás v učebnici Matýskova matematika pro pátý ročník, druhý díl, na straně dvě, která je nadepsaná. Obor velkých čísel od nuly po miliardy vyvození číselného oboru. Vyvození číselného oboru, tak to bude asi vysvětleno tady na tom úvodním žlutém rámečku, ale my se podíváme do animace. A ten velký číselný obor vyvodíme zde. Deset nižších řádů tvoří řád vyšší. Deset nižších řádů tvoří řád vyšší. Takže tady budu připočítávat jednotky. Jednociferné číslo zvětšují 7, 8, 9 jednotek, 10 jednotek a vznikla jedna desítka, dvojciferné číslo. Desítky nižší řád, teď jich napočítám deset a měl by vzniknout řád vyšší nebo vytvořit řád vyšší a to jsou stovky. Deset desítek vytvoří jednu stovku, trojciferné číslo. Tvoříme ještě vyšší řád. Přidáváme stovky, osmá, devátá, desátá, vyšší řád jsou tisíce, deset stovek tvoří jeden tisíc čtyřciferné číslo. Tak přidáváme ty tisíce, devět, deset, takže deset tisíc vytvořil jeden desetitisíc, pěticiferné číslo, tady už jsem se nepřeřekl. Tak přidáváme ty desetitisíce a když jich budeme mít deset, tak vznikne, vytvoří se jeden statisíc. Deset desetitisíců tvoří jeden statisíc šesticiferné číslo. Přidáváme statisíce. No a co bude tím vyšším řádem? 1 milion, 10 tisíců tvoří 1 milion sedmiciferné ciferné číslo. Tak třetí, čtvrtý, pátý, šestý, 6, 7, devátý milion, 10 milion vytvořil 10 milionů, tvoří 1, 10 milion, 8 ciferné číslo. No a vytváříme ještě vyšší řád. Ještě vyšší číselný obor 10 Deset. 10 milionů tvoří 100 milion 9 ciferné číslo. No a tady už moc místa není, cože to bude za řád, až napočítáme 100 milionů. Ano, 1 miliarda, 10 ciferné číslo. No a vidím, že ještě se přidávají miliardy, ale náš číselný obor zakončíme 9 miliardami. Tak, vyvozený číselný obor, ale tady je ještě něco zajímavého. Při psaní velkých víceciferných čísel děláme malé mezery po každých třech řádech počítáme od jednotek mezeru, píšeme mezi stovkami a tisíci, sta tisíci a miliony, sta miliony a miliardami. Takže tady máme pěticiferné číslo, ale takhle je to nepřehledné. Musíme tam udělat mezírku. A už čteme 50 982 a je to daleko přehlednější. No, Kolika sedmiciferné číslo musíme zpřehlednit pomocí těch mezírek mezi tisíci a stovkami a mezi milionem a sta milionem 1 234 567. Tak další, no a tohle to teda je opravdu by takhle bylo nepřehledné, tak takhle by to nešlo. Naděláme mezírky tam, kde mají být, od jednotek vždycky po třech řádech a máme 3 miliardy 861 milionů 509 124. Akorát jsem to stačil přečíst, takže jsme si vyvodili čísla až do ne jedné miliardy, ale bylo tam do 9 miliard a ta pomůcka s těmi mezírkami po každých třech řád, řádech. Takže pojďme do prvního cvičení, přečteme si zadání. Zapište čísla, vymýšlejte a zapisujte další čísla. Takže to až projdeme, tohle cvičení. Tak, úloha A, Ju. 95 milionů. 368 tisíc, 271. Tak jo, takže já si tady trošku dělám, tady jsou miliony, tři tady jsou tisíce, tam budou ty mezírky, takže 95 milionů, 95 milionů, mezírka 368 tisíc.

To 49 milionů mezera, 687 000 mezera 201. Tak já jsem si vyzkoušel úlohu A a úlohu B. No a C a D nechám na vás. Takže si na chvíličku přerušte video a za chvíli porovnáme svá řešení. Tak to nebylo zas tak obtížné, takže pojďme se podívat, jak jste zapsali tato čísla. Já si porovnám nejdříve to svoje, ano, to mám dobře to mám taky dobře, tak a tady čteme 91 milionů mezera 408 tisíc, 408 tisíc, 975, tak máte to taky tak, bezva, a tady, tady tohle mohlo dát trošku víc práce, 1 miliarda mezera, tady, 2 miliony, takže miliony, takže jenom 2, v řádu 100 milionů a 10 milionů musí být nuly. 420 tisíc, 420 tisíc 500. Tak. Takže teď jste si to vyzkoušeli, no a druhá část úkolu. Vymýšlejte a zapisujte další čísla. Můžete až do miliardy.